Tady čau lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska se z Mar stane profesionální kuchařka. Díky tomu, že bude soutěžit ve velké soutěži kuchařů. Díky čemu vyhraje, na to se podíváme. Jdeme na to. A nyní opět Čerkule a Černý Drákule. Z téhle diskotéky teď udělám kluziště. Chcete říct stratoliště? Co? A víš co? Černý Drákula teď dělá kongresmena ve Virginii. Jinak název epizody je hříčkou z fráze. V lásce a válce je všechno spravedlivé. Marte, prosím tě, odkud to máš? Z baráku tady vedle. Rozdávaj tam sušenky a vizitky. Sledujte. Rozený biznismen. Marč, tenhle dům koupit nechci. To bych pak musel žít vedle sebe. Skluňte to! Dej si pohov! Ale jenom se koukneme, porovnáme, jak žijeme my a jak naši sousedé. Marč, prosím tě, jak můžeš chtít srovnávat nás a americkou domácnost? Ty jo. Oh, to je vážně. Tak tam bych chtěl bydlet. Kupuju, kde to je? Všecko moderní. Chladicí mraznička, nádhera. A co máme potom doma my? Mrazící chladničku? To jsou věci. Takovou kuchyň jsem si vždycky přála. O, strojek na strojky na chleba. A koukni na tohle. Osobní mikrovlnka. Ty, Marč, zmačneš stop, až ten popcorn bude? Kruci. Homi, když jsme se brali, věděla jsem, že nás přepichne čeká. A já ten slib dodržel. Zložka rozpadá. Když jsem tam dnes viděla tu kuchyň, začala jsem si přát, abychom i my měli doma něco lepšího. Já ti novou kuchyň udělám. Oh, Homi, ty jsi tak pozorný, ale možná bychom si na to měli najmout nějakého dodavatele. To určitě. Dodavatele? To jsou ty největší podvodníci. Účtujou si za materiál i za práci. Tuhle nudle, šašci. Pane bože. To padne hodně špatně. To byla rána. Opovaž se to udělat ještě jednou. Možná bys měl vypnout pojistky. No tak jo. Nemusíš cestou bourat všechno. Jasně. Ještě. Časopis Frajer? Ty si přede mnou schováváš na hotinky? Asi jo. Tyhle časopisy jsou z doby dávno předtím, než jsme se vzali. Co kdybys je vyhodil? Ale já potřebuju ty články. Články říkáš? Tak by ti teda nevadilo, kdybych všechny ty hanbaté holky vystřihla? To ví, že ne. Proč koukat na nahou ženskou, se kterou ani nejsem ženatej? No vážně, ani vychovávat by mě nemohla. Jsem úplně nahá, znáte snad lepší tip pro váš kulečníkový stůl? No to jsou články. Netlač. Tu máš, tady máš ty svoje články. Díky, Marč. Hned si přečtu třeba... Na rybách se slavným rugbystou. Který chlap by teď o vás stál. Aha. Páni pornáče, Milhouseovo procitnutí právě začíná. Já teda vůbec nechápu, proč s tím nadělají tolik caviků. Hele, tahle paní je fakt sexy. Řeknu ti jistý, bych byl teda zaručeně celý vedle. Kongresmenka Bela Ebzugová. Jagobel. Tady ti dospěláci vypadají dost dobře. Mohl bych si takhle zařídit dům na stromě. Pak bychom tu dělali orgie, ať už to je, co chce. Budem kluci z pornáčů. My jsme pornokluci. My jsme pornokluci. Tak a je to. Ani boulička. Ten tvůj přítel dodavatel by to sotva dokázal udělat líp. Stejně si myslím, že zdal té omítky moc. To mi říkáš teď? Říkám ti to celou dobu. Jo, tak to bylo to bílý šumění. Zavolám radši tomu dodavateli. Těžko vám vyhovíme. Se
jsem ráda, že jste to vzala a omlouvám se za manželovo nemožné chování. Padej, fušere! To nic, paní Simpsonová. Spousta manželů nese těžce, když se jejich žena obrátí na profesionála, aby uspokojil její touhu po změně. Proč jí hned nepolíbíš? Jsem gay, ale mám subdodavatele, který mi vypomáhá. Já líbit, líbat. Jenom klid, za 3 týdny jsme hotovi. O 2 roky... Jak 2 roky? Virginie Woolfová psala, že žena potřebuje vlastní pokoj, tak musela mít určitě na mysli právě kuchyň. Co uvaříš v té nové kuchyni nejdřív? Mohla bys upéct nějaký lupeny, protože tahle pitomá kuchyň stála $100,000. A co takhle kuřecí křidelka? Ty jsou taky dobrý. Sýrové taštičky jsou náš přítel. Porád to samý. Sekaná pečeně, pečená sečeně, proštěně. Co tam ale? Bizoní křidílka ve wasabi Marge Simpsonové? No ne, východní varianta oblíbené západní pochoutky. Dal bych si. Tak křidílka mi jdou rovnou na špeky a já jim dím bon voyage. Co si myslíte vy, Tomasi Pinchne? Ta křidílka jsou prostě výtečná. Použiju ten recept ve své dražbě receptu 49 nebo v knize Duha kuchařské přitažlivosti. Souhlasím tady s kolegou z univerzity, ať je Marč. Hurá! A co jedno hurá pro muže, který mou novou kuchyň zaplatil? Nikdy! Víš, Marč, já se cítil králem křidlidílek. Ale vedle tvých jsou jak tento didlinons. Jsi dobrý, Nede? Myslel jsem si taky na soutěž v pečení firmy Strouby. Proti tobě by však měl šanci jako int v nebi. Když vyhráš, můžeš se stát novou tváří firmy jako tetička Troubová. Vidíš, Marč, můžeš to být ty, nebo... Bylo by určitě úžasné vidět na všem svou tvář. Paní Simpsonová, musíme plnit své sny, jako já ten svůj starý, že půjdu do Ameriky a založím rodinu. Nebo ten nový, že rodinu opustím a vplížím se zpátky do Indie v převleku. A puk, kdo to má být? Jmenuji se Steve Barnes. Tak to je Apu vyložní plán, až mu to nevíde. Jako začnou zpívat. Podle frajerova rádce ti po téhle muzice každá letuška dá, co chceš. Třeba zařídí přistání v Omaze, tam bydlí moje babička. Marte, mohl bys na chvilku dolů? Tvá matka nám chce představit svůj novej recept. Znamenitě, jsem ti k dispozici, máti. V kuchařských přeborech je vtipná prezentace stejně důležitá jako chuť. Takže jsem upekla desert párky v rohlíku. Sladké smažené rohlíky se sněhovým párkem, třešňovým kečupem a karamelovou hořčicí. Je to sladké a přitom hot dog. Výborně, máti. Marč, nechci tě vystrašit, ale mám dojem, že tě miluju. Jenom doufám, že lidi z Trouby to ocení tak jako vy. O 6 týdnů později. Otec 8 dětí. Mami, napsala ti ta firma z Trouby. No tak to otevři, honem, honem. Děkujeme, že jste se přihlásila do naší soutěže. Každý rok řada výborných kuchařů neprojde kvalifikací. Jejich problém vás berem, blahopřejeme. Božínku, někde někdo řekl, že jsem lepší než někdo jiný. Jsem na tebe pyšnej, zlato. Nové Dilí. Steve Barnes otevírá Kolonial. Je mi líto, Ralfi. Strouby píšou, že tvůj recept zamítli. Když já chci být v té soutěži. Ale no tak, ten tvůj tuškový sendvič byl vážně výborný. Jenom si dělal, že koušeš. Ne, jim to koukni. Chutnaj ti ty připínáčky. A kruci. Ten vás je strašně blbej. V ročníku vypečeného pečení soutěž pro vás pořádá firma Strouby s výrobky tlustouškovy košíčky, kapénková omáčka, řízené raketové střely americká pícha a kecalkoatlova volba z mexické kuchyně. Jsou to pochoutky oblíbené od Zjutanecha po Popocatépetl. Haha, Bart vypadá nějak jinak.
Nelzne, tvůj důvtip a šarm mi připomínají Morta Sála. Tak vůbec neví. Prosím o pozornost, pan Sála. Taky ne. Srdečně vás zvu na frajerskou jízdu v domě na stromě. Sobota večer, na konci žebříku. Kdo nepřijde, je prostě nula. Paráda. Já bych byl radši jednička. Ty zvaný nejsi. Je zvláštní, že se kolem mě nebude při vaření motat tatínek v náladě, ale myslím, že to zvládnu. Vítám vás na vypečeném pečení. Jsem Kujon Bílý Bujon. Zavedu vás k vašemu pečišti. Děkuji ti, Billy. Nedívejte se mi do lidských očí. Jenom klid, Billy, hořák hoří, ale nepeče. Co pečete vy, Marge? Tedy... Stuart připravil moučník, který na první pohled vypadá jako hot dog, ale není. Děláte náhražku náhražky masa? Madam, to už je pase, jako byste chtěla oživit ty pomalé modemy. A ty Marge, ten tvůj recept je ubohá matlanina. To teda není. Dům frajerů, musíš být větší frajer než tenhle. To je nátisk, fakt třína. Ty, Marťas, tam se teda na beton nevejdu. Co je to za dospěláka? Slyšel jsi o nějaký frajerský party bez Jamese Kána? Víte, chci dát řeč smysl listopad, jenže se mi do toho montuje Charlie Kala s tím svým zup. To se zrovna dusil burákem. No, stačilo jedné pěstí do břicha. Hele, Marte, my si to teď tak trochu rozdáme s paní Krabapilovou. Snad mi rozumíš. To ne, ale vyhrajte. Vyhraje. Někdo má dát výzvy. Já ne. Dámy a pánové, ještě než začneme, představím vám tetěžku Troubovou roku 1954. Stuhy a trofeje jsou vám na smrtelné posteli k ničemu. Tetička Troubová. A teď, kuchaři, startujte sporáky. Ryby šupiny. Dost, ničíte mi exponát. To pardon, já chtěla, jak vy říkat, já chtěla udělat zlý úmysl, že? Vy jste to udělal schválně? Ne, já jen neuměla vaši řeč. Já chtěla zničit vaše jídlo a vyhrát, že? No, proč se jen každý v té soutěži chová tak podle a zákeřně? I starý raťafák dokáže vyčenichat slabost na míli daleko. Slabost jménem Marč. No, proč všichni nemůžou hrát fér? A vy jste si právě namočila do mého těsta vlasy? Ale bože. Nicka! Helejte, Simpsone, máš syn vystavuje naše děti dospěláckým věcem, nestydatým řečem a pokleslé literatuře Johna Cheevera. Jak to myslíte dospěláckým věcem? Můj Rody vykládal vtip o chobotnici a dudech. A poenta naznačovala, že spolu smilnili. Ralfi chce brát pilulky. Ten Bart je trouba. Sex mezi chobotnicí a dudama, to nemá chybu. Flambuju banány, pozor! Můj desert! Nic, mami, ještě pořád máš 20 minut, to zvládneš. Máš pravdu, když zvládnu nakrmit 5 krků za $12 týdně, tak zvládnu i tohle. Ty vystačíš $12 týdně? Tatínkovi přidávám do baget pily. Soutěžící pozor, skončil čas pečení. Za hodinu začne porota hodnotit. Jestli nebude váš výrobek v porotní místnosti dřív, než se tyto dveře uzavřou, už to nebude exponát a zbaští ho náš vrátný. Rychle, mami! Výborně, stihla to. Zdá se, že jsem byla poslední. Tak ne. Všechno to tu vypadá tak pěkně a mé párečky zkazili ti darebáci. Za to, co udělali, by vážně zasloužili dostat kapky. Ano, správně. Dětské uší kapky. Tuhle pizzu by nepřehledl ani papež. A že mu teď uniká spousta věcí.
Ale jenom klid, na všechny se dostane kapička. Kdo se směje teď? Co? To já se směju. To je zákeřná, Marč. Pozor, čerstvě na... Nemůžu uvěřit, že máma podvádí. Tak co máma vyhrává? Soutěž vyhraje, ale přijde o svoji duši. Ale tu soutěž vyhraje. A přijde o duši. Ale vyhraje. Ano. Juhu, jestli se z Marč stane tetka Trouba, budeme znát všechny celebrity z branže. Koukej, to je pan Kešu. Trpajzlíci z vloček, ksup, hlup a šňup. A plněný piškotek, tebe miluju. Oh, ne tak silně, příteli. Chudák. Vy jste ho zabil. Byl celý můj svět. Krev za krem! Krev za krem! Krev za krem! Krev za krem! Je vždy obtížné vybrat dva finalisty. Letos to však bylo snadné. Z ostatních výrobků jsme zvraceli. Takže zůstaly černosladké párky v rohlíku Marge Simpsonové a silniční pásovec paní Brandiny příjmení Neudalové. Tu je exponát? A já myslela, že smetí. Že jsem to klohnila v popelnici, z toho ještě nedělá svinstvo. Hej! Šťávy v plechu nebo mražené jsou dnes velice oblíbené. Známe ale řadu svobodných mužů, kteří si rajčata raději mačkají sami. Staří mladenci pořád něco mačkají. Dovolíš na chvilku, Miltne? Já jsem Milhouse. Jasně, Milhouse, Blivhouse, pane. Krapec jsem to přehnal. No co, Barte? Já vím, že otec nemá právo špehovat svého 10letého syna. Co se tu sakra děje? Jen šířím moudra z frajera. Hi-fi, Norman Mailer, jak si užít? Co myslíš tím užít? No, sport? Doufal jsem, že na to nikdy nedojde, ale přišel čas poučit tě o životě. Víš, co jsou to dudy? No jasně. Fajn, to nám ušetří čas. No a proč asi myslíš, že spíme s maminkou v jedné posteli? Protože jsme chudí? A chudí jsme proto, že máme děti. A biologický způsob, jak muž a žena vyrábějí děti, je, že... A pak ten muž? A pak ta žena? Žena? Je lepší, když to teď uslyší ode mě, než od rodičů, až vyrostou. Blahopřeju, mami. Vypadá to, že máš recept na úspěch. To je milé, ale zní to tak nějak zvláštní. No, co jo. Radši se připravím na finále. Nezapomeň na svou tajnou přísadu. Podvádění. To není moje chyba. Lízo, lidé na té soutěži jsou vypečení. Pořád o mě píchali, strkali, rýpali. Byli jak vosy. Mami, když nebudu moc vzlížet k tobě, už mi nikdo nezbude. Víš co? Tak budu vítěz na vratkých nohách, jako Mickey Mantle. Mika mají rádi všichni. Nestojím o Mika Mantle, chci svou mámu. Ale spousta dětí mě bude obdivovat, až budu tam ta... No, však víš kdo. Nevím. Teď jsem pro všechny ostatní jenom žena toho chlápka, co nikdy nepracuje. Nechápeš, jak je tohle pro mě životně důležité? To abych teď měla za hrdinu tátu. Je vidět, že o něm nevíš všechno. Vítejte při závěrečném souboji vypečeného pečení. No tohle už má náskok. Bože. Když už jsem se dostala tak daleko, tak... Vzhlížím k tobě, přestože jsi mě srazila dolů. To je chytré a pěkně to bolí. Zastavte soutěž! Nezasloužím si vyhrát.
Sabotovala jsem ostatní exponáty. Takže se smárč sejdeme v pekle. A pak přijde můj čas. Já vyhrála můj parádní sváteční alkokňour. A? Já myslela, že je mrtvej. Nebože. Jsi to vyhraje ona. Díky, zlato, že jsi mě přede mnou zachránila. Marč, vždycky budeš ten nejlepší kuchař u nás doma. Oh, to se uvidí. Co to je míchaná vajíčka s tou tajnou přísadou whisky? Děti pak dřív usnuli. Je, koukni, nové balení mouky z trouby. Mohla jsem tam být já. Jo, kdyby to tak bylo. Teď je z mý Brandýny slavná osoba a vzala mi roha s Jamesem Kahnem. Ale nebojte se, já už si to ohlídám. Čelnice, tohle nesnáším. Jak ho tam rozstřílej. Dost, příště poletím. Takže jo, takhle se epizody. Nakonec Marge má duši a přiznal se k tomu hroznému činu, co udělala. I když vlastně to bylo celkem docela fair za mě a mohla vyhrát. Jinak je o tom se všechno a u dalšího dílu. Čus!